Na červený. Ne. Ukončujeme tohle video. Protože... Chceš otíka po plaži, jak jsem? Kdo? Takhle s holkama pěkně. Ještě jsme venku nebyli. Pozitivně jdeme. Prší. Prší je hnusně, chcanec. A jdem pro auto. OK, a domová auto máš. Yes. Já, hele, exit. Jednoduchý. A čau světa. Tak jsme dojeli do Reykjavíku. Čekej, jdete? Tady? Jsem bydla minulý rok. A teď doleva jdeme. Jo, do obchodu. Já jsem ho našla, Já jsem ho našla, vole, ty jsi zabloudila. Jo, holky se tady budou hádat. Spring water to je jenom zjara uděláme. Já bych klidně vzala prostě jedno celý tak do balení. Hele, tak tady jsme byli v obchodě, nakupovali jsme společný nákup a potom jsme to dali do Tricountu. Tricount je aplikace, do které můžete hodit prostě cenu a rozhodit to mezi členy, co jsou jako na dovolené, že je to strašně super takové na výlety. Si vezmeme na ochutnání? Od každého jede. No, můžeš. Tak, v tuhle chvíli jsme si museli koupit něco na jídlo, ideálně něco prostě na půl dne až celý den, protože v tuhle chvíli by 2 hodiny ráno. A hlavně ty ceny zase není tak velký rozdíl oproti Česku, je tam jako rozdíl jak na co, jako 15-20 korun, myslím, že na maso prostě víc, ale celkem je to únosný, není to tak hrozný. Právě jdeme na Ještě bychom si měli udělat nějaký jako pozdrav. Jako ahoj, tady Kačiču a ahoj, tady Kačuli Lilinka. Kačičuli Lilinka. Jdeme sem. Tady se podívejte, jak to vypadá, protože tak to vypadá fakt nebude. To bude mega crazy video. Jo, a holky viděla videa. Co to není zadovolení, to tam mouky. Je to modrý. Oh my god, ono to teče dolů. Wow. Tam jsme se to dostali. Jak se to má to Nevím, prostě je to z ledovce. No, to se dáme a čistí se to těma kamenama. A tady mít vody, ne? Neteklo to je tady mít, no. My jsme dojeli na gejzíry. Tady jsou, bude to. Musíš jim natočit. Tady? Jde? Gejzíry, to jsou malí. A jdeme na gejzír nejznámější z Tokurev. A nechodil bych mimo dráhu. V pohodě, my to máme. To by vystříklo. Jak to jsem nečekal, že to budeš tak moc. Až takhle rychle. Tome, vidíš to? Niagary! Zdraví Andrea AA. Wow. Tohle se jmenuje Gullfoss. Kdyby tě zajímalo. Bože, jestli to chci taky natočit, ne? Natoč. Tyjo, tam je ledovec už. Ty kokos, mega pěkný, moc pěkný. Jako spoustu vodopádů, vypadá mega pěkně tady. A hlavně, jak člověk je tady u toho přímo, tak to vypadá úplně jinak než na fotkách. Má z toho úplně jiný pocit. To je všechno obrovský, mohutný a pak nádherný. Nádherná příroda tady. Zase se tady někdy vrátím. Čau! Jsme u vodopádu, byli jsme v jeskyni a bylo to topí. A jsme dost rebel. Ses šňůrku. A jedeme na Černou beach. A dát si černý kafe. Beach, each, let's go. Ne nic. Let's go asi. Ahoj, všichni followeři to má. Asi jdem o dům dál?
směr Vík a Black and Beach. Jsme na Black and Beach s vlnama. Se nezdáš. To je už to mega. A za námi je... Páťa, která si může kameni. To je někde tam za námi. No a my... A teďka vlna, podívejte. Vlna. To mega pěkně. Jaké máš pocity z Black and Beach? Já, je to mega hustý, tady říkám ti to. Tady si tady hajdu a bude tady bar. Není problém. Tak jo, já vám hlášení, že jsme z ubytka dneska ráno, kolem 6:30 ráno. A abychom měli trochu kousek zpátky, protože včera jsme to nestíhali. Přijeli jsme večer kolem 10, po 10 něco na ubytko. A chtěl jsem tady ten vodopád vidět, protože jsem ho tady minulý rok neviděl. Nestihli jsme ho, teď jsem říkal, že to zkusíme. Holky souhlasily. Je to teda 2 kiláky do kopce, 2,5. Nějak tak převýšení 220 metrů. Ale jsou tady 2 vodopády za sebou. Ten druhý se jmenuje tady, vám tu dám, Hengifoss. A určitě doporučuji na něj jít. Strašně pěkný, máme tady trochu mnoho, tak uvidíme, jak to dopadne. A potom pojedeme zase na další vodopád. O kousek dál tady. A potom směr Akurej.